Dobrý den, nacházíme se na Masarykově třídě v Orlové Lutyni. A i když jsme v centru města, můžete mít hory na dosah. A ty bývají výše položené stejně jako tento byt. Odtud máte celé Beskydy jako na dlani a co teprve ty rána při východu slunce. Ale pojďme k bytu. Prostorná chodba je napojena na velký obývací pokoj, ze kterého se dostanete na loďí. Byt je v družstevním vlastnictví a nový vlastník si jej může přizpůsobit na míru dle svých požadavků a potřeb. Zbylé místnosti jsou orientovány na druhou klidnější stranu. Z chodby se dostaneme také do čtvercové kuchyně, kde se vám vejde i jídelní stůl. Toto je nejmenší pokoj bytu. A nakonec tady máme ložnici. Hledáte nový domov a líbil se vám tento byt? Pokud ano, zavolejte mi a uvidíme se spolu na prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás, makléřka Nelka.